Dobrý večer, vážení přátelé. Je tady pořad nad dopisy posluchačů a hned začneme jedním z dopisem, tedy mailem, protože dneska už se dopisy neposílají, který jsem dostal včera a docela mě, řekl bych, zarazil. Poslechněte si ho. Dobrý den všem. Dostal jsem tuto upozornící zprávu na určité nebezpečí pro lidi, ale nic jsem o tom zatím nenašel. Prosím, pokud někdo o tomto spreji cokoliv víte, podělte se prosím s námi o informace. Píše se v mailu. Lidstvo odmítá vakcinace a potentáti vymyslí cokoliv, aby nám ji dostali pod kůži. Tak prosím, buďte raději obezřetní a než začnete něco používat, pečlivě vše ověřujte. Přeji mnoho zdraví. Tak a o co se jedná? Zdroj této informace je neznámý, ale je dobře být obezřetný. Já řeknu jenom tolik. Jedná se zase o, o, o vakcinaci. Víme, že teď nedávno, o víkendu, skončil významný tenisový turnaj v Miami, kde vyhrála mimo jiné naše, naše kvitová ale to není podstatné, protože ten sport, no, já už tomu sportu nějak nevěřím, ale podstatné je, že do toho státu amerického vůbec nepouštějí nikoho, kdo není minimálně třikrát očkován proti covidu. A takže se tam nedostala suverénní světová jednička v tenisu Novak Djokovic ze Srbska, který je jeden z mála sportovců, kteří obětovali peníze, tím pádem účasti na různých turnajích, e, taky obětovali raději, než obětovat svoje zdraví. A tak ho tam nepustili. E, na druhou stranu jsou ve, ve Spojených státech, nebo v Americe, v USA státy, e, které už od začátku neočkovali a e, byli proti tomu. Je to tam také rozpolcené. Takže jedná se o toto, prosím, pěkně. Já nevím, já jsem to dostal. Jak jsem to dostal, tak posílám, ale protože víme, co všechno ty globalisti dokážou, tak je opravdu dobré být obezřetný. Jedná se o to, že tady je nový antivirový nosní sprej. Uvádí se v té zprávě, že v televizi už běží reklamy a lékárny propagují nový zázračný lék proti virům. Ale tady jsme dali varování. Ten lék se jmenuje Virx. A tady ty, co to barují, píší nepoužívejte Virx. Není to nic jiného, než nosní vakcína místo injekcí. Už se to tak nejmenuje, ale články z loňského roku už odhalili, že se to dlouho plánovalo. Tento lék pochází z Izraele a Kanady, tedy největších pro covidových států. Elita se nezastaví před ničím, ale my také ne. Plán řídí, tak se uklidněte. Samozřejmě to sdílejte, jak jen můžete. A je tady připojena, připojena k, tomu, k tomu mailu samozřejmě fotka. Je to zřejmě z italské nějaké, tiskoviny, protože tam je napsáno Veneno Mortal, jsou tam dvě, dvě, dvě lepky a je to zeleno-červeno-bílá krabička s názvem Virx, přitom to Vir je červený a to X vypadá jako škrtnutý zeleně. Takže tady zřejmě z té Itálie, Itálii, protože Mortal je smrt, veneno, nevím, co je, tak zřejmě v Itálii předtím už varují, aby to radši lidi nekupovali, protože nevíme, jestli to nejsou vakcíny. A už to, jsem se o tom tady bavil s paní doktorkou Pekovou, je spousta už známých případů, kdy a i vy, tady jste mi psali někteří, že po té vakcinaci mají lidi Trvalé zdravotní následky. Někteří ti někteří lidé dokonce byli předtím zdraví a jsou dneska v invalidním důchodu. Takže, prosím vás, dejte si pozor na nosní protivirové nebo antivirové kapky Virx. Já osobně nic takového nepoužívám. A používat nebudu, protože co si budeme povídat, dneska už se tomu věřit vůbec nedá. Takže kdybyste vy, naši posluchači, o, tomto, o, tom, tě, o těchto nosních kapkách původem z Izraele, Prý a z Kanady, tak kdybyste o tom něco věděli, napište mi to prosím do mailu anebo přímo do SMSky. já bych tu SMSku tady v tomto pořadu přečetl. Tak jenom upozorňuji, že telefon na SMSky už je zapnutý, můžete i volat, je to telefon s námi do studia Beta 731 720 756. Tak a teď tady mám další velmi důležitou informaci, kterou jsem, kterou jsem e, zaslechl v posledních dnech. Někde v televizi, já televizi nesleduju, takže nevím, v které televizi to bylo, jenom jsem to měl vyseknutý na videu, hovořila naše ministrině válka o tom, že i v případě, kdyby na Ukrajině byly použity jaderné zbraně, takže to budou jaderné zbraně s omezeným dopadem a lidé v Česku se nemusí obávat, Následků té radioaktivní činnosti z těch, z těch atomových bomb. A, <těk> víte, politika je o symbolech. Proto taky se pan, který se jmenoval Overton, vymyslel teorii svých oken, tedy Overtonových oken. To znamená, že se něco takhle jakoby pustí zdánlivě nesmyslného ale ono se to rozšíří mezi veřejnost a začne to žít vlastním životem a ta veřejnost si bude říkat, no to je naprostá kravina, to je to přece nesmysl. Ale na tu informaci, která se bude neustále obměňovat a přiživovat, tak na tu informaci si nakonec ty lidé zvyknou. Ono to opravdu přijde, ale nikdo si z toho už nedělá hlavu. Kdyby to přišlo, bum, rána do vazu, no tak by se zvedl odpor. A tento, tento pán, ten Overton, říkal právě o těch politicích, že to takhle zkouší a že to takhle dělají. A jestliže tady byl už před časem náčelník, nový náčelník generálního štábu, pan generál Řechka, který prohlásil také v televizní debatě, že si Češi budou muset zvyknout na velkou válku, tak to je jedno takové pootevřené okénko. Teďka paní Černochová mluvila o tom, že lidé mohou být klidní, že i kdyby, i kdyby se na té Ukrajině začaly používat jaderné zbraně, takže to neohrozí Českou republiku a lid v České republice. No a pak jsem dostal další mail, kde hovořila paní Drábová. O paní Drábové je známo, že to je atomová odborniče, Uh, už není ale odbornice, co se týče politiky, protože v politice působí jako po, pověstný slon v porcelánu. A ta tam vyprávěla to tež, že to je úplně něco jiného, než byla jaderná... Že, by že by to bylo úplně něco jiného, než byla jaderná katastrofa uh, při černobylském elektrárně takže tam ten únik byl, tady, že ty úniky nejsou a tak dále a tak dále. Protože by se počítalo eventuálně, a teď se vracím do té doktríny Steel Rose, americké staré doktríny, která při střetu s Ruskou federací, a to ta Ukrajina, a to, tomu se ještě dostanu, není nic jiného, tak že by se tam mohli použít proti Rusům ty lokální jaderné, jaderné zbraně. To jsou jaderné zbraně, které jsou menšího, menší výkonnosti a není to takové svinstvo jako ty velikánské balistické střely, kdy jedna taková veliká raketa atomovou hlavici by zničila New York třeba nebo Moskvu. Takže toto říkali, ale vážení, já jim ani jedné, no paní Černochové už vůbec ne a paní Drábové taky nevěřím, protože jsem starší pán a velmi dobře pamatuju na katastrofu, katastrofu v Černobylu. Dokonce si pamatuju na ten den, kdy se nad námi měla přehnat ta radioaktivní smršť. On ta, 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 ta radioaktivita, se projevuje taky tím, že na sebe nabaluje vzdušnou vodu, a tak se může někdy stát, že jakmile to přechází nad, někým, nad nějakým územím, kde je větší výpar vody, tak, a to bylo teplo v té době zrovna, takže může být takzvaný radioaktivní déšť. Já si na to pamatuju, protože moje mladší dcera cvičila na Spartakijádě, oni ony známá skladba to byly poupatá, co napsal Michal David. Měli takový ty červený s bílým trikotem, holka z toho byla celá nadšená, tenkrát cvičila na nějaký krajským kole, nebo kde to cvičili. A chtěli, chtěla, abychom se tam měli podívat, jela žena, já jsem říkal, že nemám, že jsem měl doma práci nějakou. A ten den, o jsme se dověděli až s velkým spožděním, mě zarazila jedna věc, já jsem dělal dřevo na zásobu a protože se ještě taky muselo přece jenom přitopit. A najednou bylo jasné odpoledne, naprosto žádný mraky, slunce a najednou začalo i padat veliké kapky. Ty kapky ani nestačily zmáčet chodník, jo? Byli, a hned se odpařovaly, protože bylo teplo a slunce. Já jsem si říkal, doprčit se práce, co to je? Není na nebi je modrák. A stejně z toho vypadává déšť. Trvalo to chviličku. Jestli to trvalo dvě, tři minuty. Nicméně, a tady jsem si potom říkal, jak jsem si ničil zdraví už tehdy kouřením, protože na mě ten déšť nepadal. Já jsem si zrovna šel do kůlny tam sednout, do stínu, abych si odpočinul u té práce s tou cirkulkou a zapálil jsem si a z té otevřených dveří jsem viděl, jak tam právě z té čisté modré oblohy padaly ty kapky. Až teprve mnohem a mnohem později, po 90. roce, když jsem to snažil najít, to už byl, potom, když už byl internet, tak se tomu říká radioaktivní déšť. Ten spad, ten déšť a ten spad z toho Černobylu zasáhl až Finsko také, Finsko-Švédsko. No a asi po pěti, osmi letech od tohoto toho, této události, tak jsem se bavil se, se známou kamarádkou, doktorkou, lékařkou a ona mi říká, čiveče, my teďka statisticky zaznamenáváme O 30 až 35 to je výkyvy, jsou tam, ale v průměru o 30 vyšší výskyt rakoviny než dříve, než před takovými deseti lety. To je jedna věc, která zapadla jako pacle nebo puzle do, do té skládanky. A tam u nás byl jeden známý mikolog, znalec hub, já jsem vždycky k němu chodil na, na rady na houby a on mi říkal, ten rok nechoď na houby, těch hub, hub bude hodně. Ale houby do sebe radioaktivitu sajou jako houba. Jestliže není radioaktivita ve stromech, jestliže není v, v, v dalších rostlinách, v houbách bude. Nejeste letošní houby. To byl člověk, který těm houbám rozuměl tak jako pan Smotlacha. Určitě si ho budete pamatovat. To byl ostatně jeho kamarád. A stejně jako pan Smotlacha, už se na nás kouká ze zvora. Takže já jsem ten rok... Nechodil vůbec na houby, radši. Jo. A teďka oni nám tady budou říkat, že i kdyby teď se tam v té Ukrajině kousek od našich hranic, přesně tam, kde byl ten Černobyl, a ještě blíž, že by se tam používaly jaderné zbraně, takže by to nás vůbec neohrozilo. Zeptám se vás jinak. Na slabší ozáření proti silnějšímu ozáření nepomůže nic. Ale proti slabšímu ozáření pomáhají jodové tablety. Zkuste se zeptat v lékárně u vás tam někde, zdali jsou na skladě a prodali by vám jodové tablety, protože ty se mají užívat v době zvýšené radioaktivity a nebezpečí. Tak by mě zajímalo, hmm. jestli u vás, tady jsem se na to ptal, a nemají je. A dlouho neměli, vykoupené jsou. Takže se schválně zeptejte a dejte mi taky vědět. Tak a teď té, té, a říkali to obě dvě tyhle ty ženy, jak ministrině války Černochová, tak potom o něco později ta odbornice na, na, na jadernou energetiku Drábová. Proč o tom najednou takhle mluví? Proč říkal pan Řechka, náčení generál, generálního štábu, že se musíme připravit na velkou válku? Proč se najednou uh, předělávají a novelizují zákony, které souvisejí s mobilizací? To jsou jednotlivé dílky, jednotlivá okénka, která vedou k jedinému cíli. Něco se tam velkého připravuje? Hovoří se o velké jarní ofenzivě ukrajinské armády, a já jsem se dneska dočetl, že u Rusové se zní úplně třepou strachy. A dokonce jim ukrajinská strana řekla těm vojákům, pokud nepřeběhnete k nám, tak budete mrtví. Není tady souvislost? Já nevím. Já se ptám a vrtám mi to hlavou. Ale připadá mi to nenormální, aby takový jde lidi, kteří by měli být odpovědní za tento národ, jakože nejsou, takže o tom najednou začínají mluvit. A Taky si hodně mi lidi píšou, proč té Ukrajině se to takhle dlouho bojuje. Proč ten Putin je tak slabý, že tu Ukrajinu neumí porazit rychle a hned, když je to mohutnější, mnohem víc silnější stát než Ukrajina. No protože nechce. Zamyslete se nad to? Já jsem přesvědčen a zase říkám, jsou to jenom moje, moje kalkulivy. Které jsou podloženy několika články, několika indiciemi a také jedním článkem, který napsal e, Vidlák. A ten tam jasně říká to, co si já myslím. Ruským cílem vůbec nebylo obsazení Ukrajiny. Ukrajina je zdevastovaný stát. Prolezlí korupcí od podzemí až po vrcholky baráků. Veškeré peníze, které se tam posílají, tak se rozkradou na nejvyšších místech. Četl jsem články o tom, jak si kupují ty poslanci té ukrajinské po parlamentu, já nevím, jak se to jmenuje, luxusní auta, luxusní nemovitosti. A přitom ti vojáci na frontě nemají čím střílet a nemají, nemají potraviny dost a nemají, nemají i střelivo. A nejenom to, ale ani v oblečení pořádně na zimu neměli. Prej. Já se domnívám, že ta válka se vede Ruská federace versus Evropská unie NATO prostřednictvím, prostřednictvím obětovaných ukrajinských mladých vojáků, nebo i starších vojáků, lidí, chlapů, kteří tam do toho mlínku na maso jsou posíláni jak na jistou smrt. A ten zástupný problém je z jednoho prostého důvodu. Putin nechce obsadit zřejmě tu Ukrajinu, protože by vyhrálo na to spojené státy, kdyby ji obsadil celý, celou. Víte, kolik by tam musel nadspat peněz? Dám by se museli vykupovat ty pozemky, teď ani ty pozemky už jsou prodané. Tady se psalo o tom, kolik Ukrajina posílá do Afriky obilí, ale to byl vyloženě lež, protože to obilí sice vyrostlo na Ukrajině, ale ukrajinskému lidu, ukrajinskému státu nepatřilo, protože ukrajinskí politici to stojící obilí prodali konzorciím. Takže ty, to, to tam samozřejmě Ukrajinci za peníze těch konzorcí sklídili jako zaměstnanci. No oni si to naložili a pak si to prodávali, kde chtěli. Ukrajinci měli smlouvu ještě než byli takhle skorumpovaní s Afrikou, ale tam se to obilí nedostalo. Ono se to prodávalo do Evropy. No protože ty konzorci si můžou dělat obchody jak chtějí. Co by tam s tou Ukrajinou Putin dělal? Vemte si jenom, že v roce 2001 podle Eurostatu mělo Ukrajina měla 53 miliony lidí. V roce 2021, tedy za 20 let, tam bylo 42 milionů lidí. To znamená, že za tu dobu tam uteklo celé Československo teda Česká republika, des, přes 10 milionů lidí. Celá Česká republika z Ukrajiny utekla, protože tam nic není, tam se žije špatně. Takže tam se jedná jenom o to, kdo bude mít víc sil a peněz a odhodlání, jestli Západ v čele se spojenými státy, NATO a Evropskou unii, anebo Ruská federace, protože se tam jedná o to, aby Ukrajina Zůstala mimo euroatlantické struktury, aby zůstala nezávislá, aby tam nebyla členem Evropské unie a nebyla členem NATO, protože o to tady jde, aby se tam nadspaly americké základny v rámci NATO až na hranice s Ruskem. Tak o to se teďka vede válka. Ten Putin nechce celou. Ukrajinu obsadit, on by na to ani neměl lidi, ani peníze. Tady se jedná o to, kdo to vydrží díl, jestli Ukrajině dojdou lidské síly, protože Rusové, jak jsem se zase dočetl ve statistikách, tu válku, co je víc než rok, vedou zhruba na 27% svých kapacit, to znamená, řekněme, 30% té třetinové kapacity. A jedná se jenom o to, aby v případě, že by vyhrál Západ, Spojené státy, Evropská unie na tak by Rusku došly peníze, on by se z té Ukrajiny stáhnul, nikdy se nestáhne, nikdy se nestáhne z Krymu a z Donbasu a Luhanska a uh, oni by tam nadspali ty jejich základy se s atomovými zbraněma. Pokud vyhraje Rusko, tak Západ zjistí, že Rusko nepřipustí a bude radši válčit, aby se z Ukrajiny stala zbrojnice proti Ruské federaci, přestane tam dávat peníze a ta válka samozřejmě umře, skončí. Co to ale znamená, teďka si musíme vrátit k tomu, co říkala paní Černochová, paní Drábová. Proč o tom hovořili? No, protože už probleskly takové informace, že a to by mě zajímalo od našich posluchačů z Ostravská, Bohdan ze Slezka by se mohl zvat, že už jsou tam přípravy v Mošnově v plném proudu na to, aby se předalo letiště Mošnov a celé okolí, už jsou tam prej dokonce ty silniční obchvaty a uzávěry a já nevím, co ještě, aby z toho udělali druhý inserlik, to znamená letiště s nosičemi jaderných pum. A lidi mají z jaderných pum samozřejmě obavy. A proto o tom tyhle ty dvě dámy hovořili, nemohli to říct na plná ústa, když chci být slušnej, tak to vzali přes tu Ukrajinu, že i kdyby tam byla ta válka s těma omezenýma jadernýma bombama, že bychom se nemuseli bát, ale oni to přitom chtějí nadspat sem k nám. Na Slovensku už mají dvě letiště, podepsali tu smlouvu u nás, ta smlouva je před podpisem, nebo jestli už byla podepsaná tajně, to nevím. Ale už jsem se doslechl, že se dělají přípravy na ten Mošnov. A to už by bylo nepříjemné. A teďka se vrátím, k ostatně bude o tom hovořit bezpečnostní expert tady u mě v rádiu ve středu, Jan Kalický, co by to znamenalo, kdyby tyhle ty dámy měly informace opravdu validní, to znamená, že se tam chystá z jedné nebo z druhé strany použití těch, těch e, lokálních jaderných pum, tak e, Jan Skalický z toho má strach a my o tom bude hovořit, já taky. Proto jsem mu zavolal a proto jsem ho pozval do vysílání. Protože pro nás, pro naši bezpečnost by to nic dobrého nebylo. Takže to jsou tyhle ty věci, které jsou bytostně důležité pro naši existenci a pro náš život. No a teďka se dostáváme, nebo já se dostávám k další, k další informaci, která mě nazvedla. Tak za prvé už jsem tady hovořil s několika hosty o tom, že když si vláda podle stávajícího zákona a všichni volení zástupci lidí zvedli platy, co se týče vlády, a před vrcholných představitelů tam to bylo opravdu o hodně, o 30 tisíc průměrů, tak se zvedly i peníze u těch zastupitelů a tak dále a tak dále. Když tehdy interpelovalo vládu Tomio Okamura, aby si na celé toto volební období poslanci a soudci a všichni tyhle ty lety eh, zmrazili platy, tak paní Pekarová řekla, No, vy na nás chcete, abychom porušovali zákon? Ten zákon je přece jasný. On nám to doslova nařizuje. Tak my přece nemůžeme porušit zákon. A přidali si. Když ale se mělo jednat o valorizaci důchodů, protože podle toho stejného zákona, stejně platného zákona, je to jiný samozřejmě zákon, ale stejně platný. A stejný součástí našeho právního řádu, tak oni najednou udělali novelu, aby nemuseli přidávat tolik, kolik by ty důchodci na to vzhledem ke zvyšujícím se životním nákladům měli právo. Takže každého důchodce v průměru okradli o skoro 1100 korun za měsíc. To je, to je pomalu 13 000 eh, za rok. U sebe museli dodržet zákon. U důchodců, a tam se nejedná jenom o starobní důchodce, ale i o invalidní důchodce, částečné důchodce, a syrotky, vdovy a tak dále, no tak tam se násilím proti obstrukcím prosadila novela zákona, která to skrouhla téměř o polovinu. A tady vidíme ten dvojí přístup této vlády. A nejenom to. My jsme tady, podívejte se do obchodáků, podívejte se tam, kde se prodávají ob, o, oblečení a tohle to všechno. Většinou všechno máme z Číny. A OSN uznalo jednotnou Čínu. My jsme to ratifikovali jako Česká republika. To znamená i s Trajvanem. A naše předsedkyně parlamentu spolu s celou výpravou tam letěla na ten Tchajván, aby ukázala, že je Tchajvanec Ivona nejenom vystačil. Stálo nás to bratru několik milionů korun, ale dokonce se profláklo na mainstreamu, jaká tam byla občerstvení na palubě toho letadla. To byla hostina, která stála přes půl milionu korun. Jenom to pohoštění. Tady se strhává, kradou peníze těm nejpot, nejpotřebnějším, protože většina z těch důchodců kvůli zdravotnímu stavu a věku už nemůže pracovat, takže nemá šanci na jiný další příjem. A na druhou stranu si tyhle ty hyeny hodují pečenými kachními prsíčky a. A marinádami a já nevím čím ještě. A přitom tato vláda jenom za březen zadlužila Českou republiku nejvíc v celé historii Československa a následně České republiky. Žádná vláda, ani ty odesácké, topolánkové a nečasové vlády nezadlužili tento stát tak razantním způsobem, jako právě vláda Petra Fialy. Proto se zvyšují daně z nemovitostí a to zvýšení těch daní z nemovitostí nedostanou obce a města. To zvýšení daně z nemovitostí, které já osobně považuji za vysoce nemorální a vláda, která to chce udělat, by neměla být vládou, tak to má jít do státního rozpočtu tak jsme si brali za ohromný úvěr a úrok hovořil o tom tady i u mě v rádiu Tomio Okamura, že jsme si vzali 10 miliard euro s půl miliardovým e, úrokem e, ročně. A na co? No na půjčku, já bych řekl nevratnou půjčku Ukrajině. A taky jsme se dozvěděli, že už nás ta Ukrajina, ta naše pomoc, stála okolo 100 miliard korun. A protože my musíme mít poslušní lokaji, no tak musíme, nesmíme si ponechat gripeny, které by byly podle mého názoru mnohem lepší, protože to jsou obraná letadla, stíhačky, ale budeme muset vracet, protože je máme v pronájmu a budeme muset za velikánský peníze kupovat útočné, útočné F-35, to jsou útočné bombardéry. Schopné nosit jaderné zbraně. A to je nevodiskutovatelný fakt. To vám řekne každý odborník, co se s tímto zabývá. Další 100, 130 miliard vyhozených. Tohle je ta naše vláda. Tohle jsme si my dopustili. Volby v roce 2021 do sněmovny byly přelomovými volbami v historii České republiky. My jsme tady na to upozorňovali. Rok jsem o tom hovořil, že jsou to klíčové volby a český národ ve většině, nemluvím o těch, kteří e, posluchačích většinou svobodného rádia, kteří volili správně, tak většina lidí dopustila tou chybnou volbou, dopustila, aby se moci ujela tato vláda, která má jediný úkol zničit republiku. Takže vážení přátelé, Oni káží vodu, sami píjí víno. A pak jsem se dozvěděl, že zatímco v poslanecké sněmovně se udržuje nízká teplota, aby se ukázalo, jak se šetří plynem. Když to říká paní Adamová pekary, tak v těch kancelářích, co mají ty vládní, tak tam mají normální teploučko, jako měli předtím. Zase káží vodu... A píjí víno. Takže to bylo, vážení posluchači, to, co jsem měl dneska na srdci. A jestli k tomu, anebo i k něčemu dalšího, něco máte, tak můžete samozřejmě volat do, do teď už do vysílání na telefon 731 720 756 a nebo psát SMS. -ky. Já se podívám, jestli tady už nějaká nepřišla. Jo, jo, přišla. Takže takhle teďka jsem ten telefon se na něj podíval, takže vy si, co jste volali v, v době, kdy jsem hovořil, tak jsem vás neviděl. Tak já se podívám na ty SMSky, abychom toho probrali, tak tady máme jeden, který je no subjekt, to jsou ti, no subjekt, to jsou ti, kteří z které jsem zablokoval, protože se nechovali, nebo tam zkrátka jsem s nimi nechtěl hovořit a oni... Oni píší stejně furt dokola, i když já to nevidím ani. Tak vemu telefon první. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele, Jirka z Ostivaře. Já bych to neviděl tak hrůzo strašně, co nám tady předvádí pekary a Černochova a podobně. Vemte si, že oni dostávají notičky, bůh odkud, s trošku spožděním, ale před 14 dněma Ruská federace ve v podstatě ukázala, že jaderné zbraně vůbec nepotřebuje. Stačil jeden kinžál vedle Lvova a vyhořil nám tam kompletně celý vedení na to pro Ukrajinu. A myslím, že mají teď úplně stažený kalhoty až dole a utíkají k brodu. Hmm. Já, to... prosím vás, já jsem Nekomentoval situaci na Ukrajině. Já jsem komentoval Já to, vím. co nám řekli Já. a chtěl jsem to, na co to... nám řekli, no, ale tam šlo, tam šlo právě o to, že uh, najednou oni zjistili, tak teď by uh, připravovali i klidně dohodu s Čínou, aby zajistila ve vesí podstatě mír a podobně. Jo. Dokonce to bylo stažený z našeho i a podobně, to, co tam řekla vlastně v té partii, ta Černochová, že jo, že by uvítala, kdyby bylo jednání o míru, jo. Ale s... oni mají, sitting oni mají ping -to. opravdu strach už teďko. Pinkto, ano, já jsem tady hovořil o tom, proč se tam vůbec válčí. Tam se neválčí o územní zisk Ruské federace, ale o ruskou nezávislost a o ruské o ruskou, bezpečí. Tak. O ruské Je bezpečí. Ve své podstatě je to pokračování uh, veliké atličné vojny. Ano, jo, o, nic nejde. o nic jiného nejde. Ve své podstatě rusové si nepotřebují zaneřádit kompletně celý území. Uh, udělali si tu linii, kam jim ochotně celý západ dodává zbraně a materiál k sešrotování. Jo. Protože proč by ničili něco, co oni sami vybudovali? Ale on, on jim nejde o Ukrajinu, protože ta Ukrajina, tak jak jsem říkal, ta je naprosto zdevastovaná, to by stála a obnova Ukrajiny by stála šílený peníze, to si Rusko nemůže a nechce dovolit. Tam se jedná opravdu o to, že ta válka je zástupná válka, dneska je moderníka proxy válka a teď se jedná o to, jestli ten západ uzná, že, to, že ty jaderné, teda ty vojenské základný NATO, to znamená Spojených států, na té Ukrajině nebudou a to znamená, že by tu válku prohráli a nebo tam budou, v tom případě by to prohrálo Rusko a to si to nemůže dovolit. Já osobně si myslím, že to bude tak, jak to řekl Patruše v roce 21. prosinci, že se musí vrátit NATO do 97. roku. Ano, kež by, by to tak a do té doby, do doby prostě ta Ruská federace neskončí. Protože ve své podstatě, jak tenkrát říkal Reagan, že uzbrojili Sovětský svá což byla léž. protože ve své podstatě e, prodali zrádci. Tak tentokrát prostě to bude obráceně, ta Ruská federace uzbrojí celý kolektivní západ, protože e, jediné, kdo má zdroje a technologie, je dneska Ruská federace. Já už a jsem A jak, <laughs> jak to říkal Vladimír Vladimirovič, prosím vás, ještě jsme ani nezačali. Já jsem tady taky říkal, že jedou na 27% kapacity. No, no, to možná ani to ne. Takhle, Já to myslím, jsou oficiální tak zprávy To jsou oficiální no, no. zprávy ruské stavky. No, a dneskoli uh, dneska už i Čína povolila uh, Severní Koreji vytvořit, dalo by se říct, severokorejský Wagnerovce. Sami Číni mají asi půl milionovou soukromou armádu. Takže na tu policejní operaci, až to skončí, jo, klidně použijou tyhle ty lidi, jenom aby zajišťovali to. A tam, když už nebude proti komu válčit, tak na to zajištění té bezpečnosti tam budou stačit klidně tyhle ty lidi. Dnes kvůli Čína má nedostatek ženských, to se říkalo, to říkal už vlastně ve svým podstatě pan Svatoš na začátku toho, jo? že Čína má nedostatek pro muže ženských. Když tam ty chlapy zmizejí, no tak holce tam přistěhou nějaký Číňaní mladý. E, Já, si tak, tím, tím tam přijel tak. a navrhl už před časem, a to je taky známý i tady u nás, e, řešení, mírové řešení, které bylo Řekl bych, docela, docela správné a spravedlivé. Ale jako v podstatě o tom Putin samozřejmě a vedení nechce ani slyšet. Jo. Pár, bodů, pár bodů si tam, dejme tomu, řekli, že by teoreticky mohlo platit, ale je to věc Ruské federace, je to na jeho území historicky a udělá si to Ruská federace tak, jak chce. Tak jim to takhle naznačil při návštěvě návštěvě Pinga. O Zelenském a Ukrajině při celém tom třídenním setkání nepadlo ani slovo. Já nevím, já u toho nebyl, ani jsem z toho neslyšel žádný výstup. Výstup z toho měl nádherný Valerij Viktorovič Pjakin Minulý týden. Mm, tak já Pěkina neposlouchám. <laughs> Oni ho sice všichni moc nemusí, ale jako ty analýzy má poměrně podrobný, a je vidím, že tomu. Pán rozumí, Dobře. že nedělal bych si strach vůbec o nějakou jadernou válku a o nic takového, Protože ta Ukrajina dozraje jako švestka. Když byste měl pravdu. Ale věřím tomu a kdybychom nevěřili, tak tady nemá cenu ani bejt. Já se, tak víte, jsem... Měj, víte, víte, co, říká, víte co, co se říká v Biblii? Věř a tvá vátě uzdraví. Já nejsem věřící, ale v té Bibli jsou opravdu některé věci dobrý. Takže... Jako? Já člověk, chci taky věřit. Nemusíme věřící, aby věřil. Já chci taky věřit, že ten svět se úplně nezbláznil, ale když jsem viděl, co dělají ty šílený angličani, že jim tam nabízejí, že jim tam budou posílat ty, ty uranové náboje, jo, s tím ochuzeným uranem. Je to, je to, je to jenom pokusný balónek. Tak to kam, je až můžou, svinctvo. Kam až můžou, kam až můžou překročit červenou čáru. A já myslím, že Vladimír Vladimirovič jim odpověděl rázně. Ano, on jim to ukázal těma kinžálama, no. Hmm. Z celých celkem a jako, šest. A to ještě, a to ještě ve své podstatě ani nevíme, uh, co mají. Hmm. Protože uh, určitý zbraně ukázal už v 19. roce, že jo, všichni se tomu smáli, že to jsou nějaké uh, videohry a podobně. A ve své podstatě to ukazuje že toho mají daleko víc a jsou prostě o 20 let najednou před nima. Ano, to přiznal i americký generální štáb. No a vlastně když to říkal Scott Reiter, že ve svým podstatě ty Ukrajinci jediný, co můžou dělat, přijet tam, zakopat se, skočit do té jámy a tiše umřít. No, a jestli to prostě ten civilizovaný západ nechápe, tak je teda to hodně smutný. Tak jo, díky za informace. Tak zatím, pane, naschle. Se, naschle. Tak já bych rád věřil co co říkal pán. Zkušenost mi radí být opatrný. E, tak, první SMSka. Dobrý večer, pane Kapal. O těch kap kapkách jela i v TV reklama. Ale je to v kapkách i ve spreji. Hned jsem si říkala, že je to trik, jak dostat do lidí co si zamanuli, myslím, globalisti. A co se týká té Černochové, nevím, jaké měla učitele ona, ale nás učili, že při jaderné bombě se může otočit vítr, je to všude hezký večer, Silvie Ústí. Mě to právě učili taky a dokonce já jsem ta generace, která ještě na základní škole jsme se museli učit oblíkat do těch atombordelů při atomovém poplachu, vyběhnout ze, ško ze, ze školy a lehnout si nohama k Praze, protože tam se předpokládal úder. Takže já si to taky pamatuju. Tak uh, uvidíme, já si taky myslím, že svět se nezblázním, protože já jsem totiž přesvědčený o jedné věci. Pokud by tam použila ta strana jedna jadernou bombu, tak to okamžitě přeroste do celosvětového konfliktu. Z toho já mám právě strach. Takže byl uh, mu další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady poslucha Čírka, mladý Boleslavy. Pane Kapale, já bych se vás chtěl zeptat na váš názor. Já jsem uh, poslouchal, poslouchal jsem uh, pana Rajchla, on mluvil tam o té demonstraci, kterou dělali tam na tom Václaváku. A on tam v podstatě přiznal, že jak tam ten aktivista, ten Slávek Popelka, hmm. nebo, nebo jak se jmenuje? Ano, Slávek Popelka. Slávek Popelka, že tam jakoby chtěl k tomu Národnímu muzeu tam dovíc ty lidi, aby protestovali proti ty ukrajinský vlajce, tak on se tam v podstatě přiznal, že na ty lidi zavolal policii. A mně to připadalo jako takový divný, že v podstatě ty lidi, kteří tam byli na ty jeho demonstraci, takže prostě on uvědomoval policii, že oni se chystají jít jako k tomu národnímu divadlu. Ne, muzeu, muzeu. Toho, muzeu teda, to hmm. pod vedením toho Slávka Popelkyho, hmm, hmm, takže hmm. jako já nevím, jsem se chtěl zeptat, jako není to nějaký divný. Je to, to divný, ale já zase, já jsem tam nebyl, ani jsem to celý nesnezoval celou, jenom jsem koukal vždycky po chvílích, hmm. ale ty videa u toho muzea jsem viděl. Ale taky jsem tam slyšel názor, že on raději ukončil, pan, pan Reichel tu demonstraci hned, jakmile se tam ten Sláve Popelka ozval do toho megafonu. Mm. Aby to nebylo spojovaný s ním, to je jedna věc. A pak první údajně, a zase to nemám od něho potvrzené, musím se ho někdy zeptat, já ho sem chci pozvat, tak že tam zakázal nosit žádné vlajky, kromě českých vlajek, že tam nesmí být zakázáno ruské vlajky, že tam nesmí objevit ruská vlajka. No, ale já nechápu teda, když on povídal, že on s tou ukrajinskou vlajkou tam na tom Národním muzeu nesouhlasí taky, hmm. tak proč teda místo toho, aby to podpořil naopak, aby ty lidi proti tomu protestovali, samozřejmě neříkám nějakou... Na silnou testu, Ale prostě jenom vyjádřili to, že se jim to nelíbí, hmm, že jo? Hmm, hmm. Tak, tak on ještě na ně volá policii. Tak to, ale to, to, to informaci dobyl, já jsem nevěděl. No. To se to, no to, já jsem... to A jsem on už to řekl několikrát, on už to řekl asi dvakrát, že informoval policii o tom, že tam nějaký aktivista uh, jakoby, uh, vyzývá lidi, aby šli k tomu národnímu muzeu. No tak mi řekněte, tohle to je teda od něj teda taky trošku blbý. Hmm, hmm, hmm. No to je. Mně se to zdá taky hloupý. E, celkem bych chápal, že ukončil radši tu demonstraci, aby nebyl spojovan právě s, s nějakým násilím, protože se dalo předpokládat, že tam vznikne násilí a taky vzniklo. Ale nevzniklo od těch lidí, vzniklo od těch policajtů a to jsem viděl na vlastní oči na těch videích a několik no, jich bylo přesně, přesně tak, no. Ale aby ještě tam volal policii, Víte? No on je na to upozorňoval, o, já, já to říkám přesně to, co on říkal. On mm. říkal, my jsme, my, jsme tam, já, my jsme tam volali, my jsme na to upozorňovali a oni nám řekli, ať si s tím neděláme starosti, že to monitorují. Prosím vás, no, tak... ty, ty těžkojenci tam byli připravení, ty tam nikdy nepřišli, že nějak to. On mi ten rychle připadá takhle mi to, jak to takhle řek, tak mi připadal jako udavač. Já no, ano. Je to divný, jenom je jenom to jenom divný. Jenom Víte, jenom mě u jenom něj jenom zarazila jiná věc u pana Rajchla, a taky se ho na to chci zeptat. Já jsem to neslyšel od pana Rajchla, tak já, abych sám přiznal, tak já všechny ty jeho výdánek nesleduju, ale slyšel jsem to, protože mi to někdo poslal od jeho místopředsedy té strany PRO, myslím, že se jmenuje Petr Vacek, který řekl televizi někde u někoho, že strana PRO není pro vystoupení z Evropské unie a z NATO. No, tak to říkal i ten Reichel, že to není řešení. Jo, takže... To jsem slyšel taky. To je, pro mě, to je pro mě hodně špatný, protože pokud se o to nebudeme snažit, aspoň snažit, já vím, že by to bylo strašně těžké, podívejme se na Velkou Británii, ale pokud se o to ne, nebudeme snažit, tak nás Evropská unie totálně zničí, to, ty, to vidíme. Já bych se toho pana Reifle, pokud ho budete mít jakoby v pořadu, tak já bych se ho konkrétně na tohleto rád zeptal. Bude to určitě napsaný v programu a můžete zavolat, samozřejmě. Aby se teda k tomu vyhádřili. Mm. Já, to, já, ty... já ho chci pozvat příští týden. No, tak vidíte, tak to já se ho zeptám, jestli si myslí, mm. že je vhodný na lidi, který mu přijdou na demonstraci, tak aby na ně volal policii. Jo, zeptejte to, se ho, to bude velmi zajímavý, co řekne, ano. Souhlasím. Tak jo, tak se mějte. mějte se. Naschledanou. Taky naschledanou. Tak e, jdeme na další SMS. -ku. Reich nezavolal policajty na lidi, ale upozornil na popelku. A policie mu odpověděla, že o něm ví. Pán to špatně pochopil. Teďka mi to napsala Sylvie soustí reagovala na pána, co volal. Takže e, to je zase jiný pohled. Já, Nevím, mám mu další telefoná. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je zase Milena, ta chci Mírová z Německa. Já, dobrý večer. Já jsem vás chtěla jenom informovat, že pan Reichert uh, využil pana doktora Skálu k tomu, že byl v jeho pořadu, tam je 56 tisíc lidí, jako já teď no, jak se to řekne, ty, no. co platí. A pak nakonec, když ta demonstrace byla, tak mu zakázal tam jít. Takže ho akorát využil a já vám řeknu, jediný, co mi Bůh dal, jako takový něco, co má každý, něco dobrého, jako god a tak dále. Já mu nevěřím ani pozdrav, to je pro mě úlistný člověk. Tak, a každý má jiný názor, prostě to je můj názor. Jenom se vás chtěla ještě informovat, že jsem viděla u pana Xavera, byl ruský sportovec, který žije sedm let v Čechách a sice uh, dělá kickbox, kickbox, nebo jak se to ano, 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 ano. a protože je, protože je rus, tak mu teď zakázali, že nesmí za Českou republiku nikde vystupovat nebo sportovat, má několik zlatých medailí, ale protože nevystupuje, tak trénuje malí děti. Hmm. A říkal, v Ostravě trénuje Američany, Ukrajince a pár Čechů. Tak já bych se hrozně ráda chtěla zeptat, jaký Američani, prosím vás, jdou jako, utečou nebo žijou v Ostravě. Tak o tom tak. jsem přemýšlela. No, no tady jak žije jak hodně oči. Američanů, to by se se divila. Hodně Američanů tady žije, proto se jim tady žije líp, než u nich doma. Aha, takže já jsem si myslela, jestli to tam nepřipravuje už na ten možnost. Ne, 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 ne. Tady v České republice žije poměrně hodně natrvalo američanů. Já jsem nedávno četl nějaký rozhovor, a bylo to na mainstreamu, s nějakou američankou, která právě říkala, že už tady žije asi pět let a že se, jí, že se tady řekla doslova, že vy, když nedáváte na demokracii v takový, jakou tady mm -hmm. máte špatnou, tak nevíte, jo. co je ve Spojených státech. Protože no jeme my pravdě, tady jsme v Evropě. Já z to, toho mám jenom strach, aby jsme o tom třeba nevěděli, mm. už se tam nějak. To... U toho Ale oni tady jsou, už na stálo vojáci, protože my tady máme jednotky, jednotky na to, třeba na, na, například ty radiosledovací jednotky. Tak tam jsou nastálo umístění vojáci Na to Většinou jsou to američani. Jo, a těch, já už jsem o tom tady hovořil, teď si to zavě nepamatuju, ale myslím, že tady je jedenáct takových stanic, kde uh -huh. slouží ti američtí vojáci. Už tady jako v rámci NATO. No, tak no. super teda. No dobře, tak já vám chci jenom pot, ještě k tomu, tak to jsem ráda, že to. <laughs> že to není tak, jak jsem si to myslela. Ne, ne, ne. A k tomu panu ten z toho pro, ten jeho zástupce, a teď mě nedochází, to bylo u paní Bobošíkový, kde se vysloveně, já jsem to viděla, přiznal k tomu v žádném případě nevystoupit z NATO a v žádném případě v Evropské unii. Nebyl to pan Reichl, byl to ten jeho zástupce. Petr já jsem to viděl taky, protože mi to někdo vysílil a poslal mi ten, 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 ten. A zrovna tak tam byla paní Schillerová, která to řekla to samý, hmm. takže asi k sobě budou dobře pasovat, ale není to žádný. Žádný východisko teda není, Ne, ne, podání. ne, není. není, není. Já to tvrdím. Taky e, taky si myslím, že prožu vám říct, že je mi z toho strašně smutno. A já věřím panu Vrábelovi a doufám, že až bude teďko mít tu demonstraci, že tam lidi přijdou a že to bude přímo taky ho chci pozvat zase. No, takže vám moc krát děkuju a naschledanou, Mějte se. hezký večer. Taky, naschledanou. pane Kapale. Takže jdeme dál na sms -ky. Dobrý večer, pane Kapale, reaguji na Černobyl a havárii v 86. roce. Jsem ročník 75 a v devíti letech mi byla diagnostikována, diagnostikována hemofilie typu A, což je pouze dětičná nemoc, už tak vzácná a nikdo v rodině ji nikdy neměl. Prošel jsem velkým vyšetřením, včetně rodinného rodokmenu, x let zpět a nikde nic. Prostě nah náhlá genetická porucha, a náhodou v tuto dobu vše mohu doložit zpětně v chorobo chorobopisu. S pozdravem posluchač Martin Zavířova. Pane Martine, já vám to věřím, protože mě ta lékařka, moje kamarádka dlouholetá, tak mě to v podstatě potom potvrdila taky, že 7-8 let potom Černobylu byl, nebo možná ještě kratší dobu, byl enormní nárůst takovýchto rakovina a podobných svinstev. Takže tady nás to zapadlo a já jsem na vlastní oči zažil, bylo to v Dubnu, tak jsem zažil ten radioaktivní déšť, o který jsem nevěděl, že to je radioaktivní déšť. Tak vemu ještě telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Veronika. Zdravím vás, přeju večer. Zdravím. A chtěla bych reagovat na paní Milanu, co volala před chvilkou a chtěla bych ji plně podpořit v tom, že s ní naprosto souhlasím doslova a názor na pana Rajchla. Taky mu nevěřím ani z mezi očima. Přesně, ulisnej člověk, který to určitě dělá jenom pro nějaké svoje výhody. Hmm. Myslím si, že to vystihla přesně prostě nevěřím mu od začátku. Myslím si, že zatím prostě bude, bude nikdo jiný skrze uh, pana Reichla prostě prosazující tyhle ty zájmy zase za rozbití opozice, aby zase tahle ta strana uh, ubrala hlasy no. SPD v tom, Sto. že prostě zase v něm někteří uvidí spasitele. Paní Veroniko, z toho já mám právě taky strach veliký. Mm. Myslím si, že to je zase cílený mm -hmm. prostě že takový ty hlasy, jak se ozývají, že SPD málo razantní a tak dále. Že jo, ale tak samozřejmě ty lidi neví, že SPD je z politická strana a nejsou to aktivisté. Ano, ano, nevědí. A, a prostě kdo je na ministerstvu vnitra prostě za všeho schopného člověka. že. Hmm. To my víme Takže... sami od sebe. <laughs> na sebe no. jsem to poznali. Tak jo, paní velké děkuji moc za, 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 za to, ale máte pravdu. Já mám stejné pocity. Hmm. Myslím si, že spousta lidí mu skáče lep a bohužel, no, doufám, že to prohlídnou. Tak Do... proto i volám. Myslím si, že paní Milhna to vystihla přesně. Myslím, děkuji. děkuji, hezký děkuji. večer. Mějte se hezky, nashledanou. Taky, nashledanou. Tak, vážení přátelé, eh, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a já potom budu pokračovat v sms -kách. Můžete je psát dál, protože máme potom další tři čtvrtě hodiny jenom na, na uh, odpovědi a otázky a na diskuze. Takže ve uh, čtvrt na devět se budu těšit zase naslyšenou. Je po přestávce a já jsem zase tady pro vás a přeju vám všem ještě jednou dobrý večer. Tak a jdeme hned na SMSky, kterých je tady opravdu hodně. Dobrý večer do studia. Mám dotaz. Jaký názor máte na pana profesora Petra Staňka? Nehodláte ho pozvat do studia na pořád? A druhý dotaz. Jaký názor máte na aktuálně se vyvíjející projekt platformy, kde bude fungovat pan Skála a spousty odborníků na různé věci? Mám dojem, že tam má figurovat pan Valenčík a energetici, odborníci a tak podobně. Název ještě nezveřejnili, ale z šípky informaci říkají, že to bude velké napříč alternativou. Děkuji, posluchač Michal z Moravy. Tak tady mi někdo volá, tak ho musím odmítnout teďka k tomu. Tak pan Petr Staněk má skvělé názory. Já ho dokonce před časem jsme dělali z jeho diskuzí a z jeho přednášek přímé přenosy. Já jsem ho zval, jsem do rádia přislíbil mi to, dokonce jsme se domluvili, že mám určitý den, v určitou hodinu pro něj přijet do hotelu internacionál do Davids a pak ho tam zase po pořadu odvést, s čím jsem souhlasil. Já jsem tam přijel, nedostal jsem žádný, od něj žádnou SMS, nereagoval na, na telefony, nereagoval, nebral telefon, nereagoval na SMS, bylo jich několik, e, byl jsem tam, čekal jsem tam, vůbec se neozval, O té doby se mi vůbec neozval, i když jsme byli domluvení. A já nejsem ve věku ani v postavení, kdybych se musel o někoho, o někoho žebrat, aby přišel k nám do pořadu. To skutečně ne. Takže pana Stanka zkrátka nezvu a zvát nebudu. Protože já jsem přesvědčený o tom, že se takovéhle věci nedělají. Já když něco slíbím, tak to splním, jak říkal můj otec. Chlap, když dá slovo, tak ho musí splnit, i kdyby vypuklo zemětřesení a třetí světová válka. Tohle mi říkal otec, když mě bylo 15 let, tak si umíte představit, jak je to dlouho, co, co mi tohle říkal, já se tím řídím. Takže pana Staňka já zvát nebudu, protože to, co mi udělal, se nedělá. Tak, ale jinak nemá špatné názory. Na druhou stranu mě zarazilo. U jedné jeho přednášky v nějakém pořadu že on adoroval Klause Švába, že to je jeden z mála skutečných vizionářů budoucnosti světa. To mě zarazilo. Tak, teďka vám. Tam máme ještě druhou část otázky. Co říkám na tu platformu, co dává dohromady pan Skála? Já nevím, jakou tu platformu. Já jsem se o tom s Pepikem Skálou bavil, s Radimem Valenčíkem taky jsme se bavili. Oni to zatím ještě nedají na to, ale na příští týden mám v plánu taky Pepika Skálu pozvat. Ono to je těžký. Těch dobrých lidí je hodně a času málo, těch dní je málo. Takže k tomu se vyjádřit nemůžu, ale myslím si, že něco podobného taky dělá Jirka Kobza, který dělá napříč politickými stranami, dělá nějakou akci za prosazení demokracie a spravedlnosti a tak dále. Takže ono těchto těch snah tady je hodně. Ale jestli to bude mít nějaký účinek, nevím, ale každopádně to vítám. Každopádně to vítám. Tak jdeme dál. To je odpověď byla panu Michalovi z Moravy. Tak já se omlouvám, že jsem tipnul telefona, tak že zavolejte, když tak já vás vemu teď. A než to, se to stane, tak zavoláme mu další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Myslím si, že munice, která je vyrobena z ochozeného uranu, nám hrozí větší ohrožení. já se omlouvám, já jsem se rozkejchal. Tak já to přeštu, ale teď mu ten si telefon. Tak dobrý večer. dobrý večer, tady je z Prahy. Já bych to jenom trošku odlehčil a vrátil se k tomu, jak jsem mluvil, to je taková zhruba stejná věková kubatura, jo? A jak jsme se museli oblíkat a tom bordel ve škole a no. Musíte byli poučky, jak se chovat při výbuchu. Tak já bych to doplnil výrokem jednoho nejmenovaného na Traporčíka, když jsme dělali do Motola na vojenskou přípravu, jo, S tankistům a říkal, když uvidíte na obzoru jaderný výbuch, ten hřib takový tak si to dobře prohlídněte, protože už v životě nic takového neuvidí. Ano, ano, taky nám to říkali a já, když se mi někdo z posluchačů ptal, kdyby nedej bože vypukla atomová válka, jak bych se bránil, co bych dělal, a já jsem říkal tehdy, no protože bydlím blízko letiště a letiště jsou vždycky strategickým cílem, tak bych šel na zahradu a koukal bych na ten záblesk, abych to měl rychle za sebou. No přesně tak, přesně tak. A to nemluvím o tom a tom bordel, když jsme se do toho museli oblíkat, no, v tánku, že že už čtyři chlapy na jednou, jo. <laughs> to, nikomu nepřeju, no. Tak víme, o čem mluvíme, že jo. Přesně tak, ano, ano. Taky díky. Větší, já větší a se, jsem rád, že, že, tam, že jste se mi ozval, protože lidí v té naší věkové, jak se řekl, kubatury, tak těch už tady moc takhle aktivních není. No tak Nedáme se. Nedáme Jsouště. se, nedáme se. Ať jsme být jedný se vý... perem, to jsme si říkali jako kluci. Přesně tak. Tak jo, ty taky. Palce konání. Na Díky, na Tak já se vrátím k té smese. Dobrý večer, pane kapale. Myslím si, že munice, která je vyrobena z ochuzeného uranu, nám hrozí větší ohrožení přes potraviny dovezené z Ukrajiny než z radioaktivního spadu. Dnes už zemědělci varují před pšenicí z Ukrajiny, protože se tam používají prostředky, které jsou u nás zakázané. Dále hrozí podtržení cen obilovin českým zemědělcům, kteří se stanou vlivem vysokých cen energií a hnojiv neschopnými konkurovat a bude hrozit jejich zánik. Dnes vlivem dovozu klesla cena pšenice z bezmála 10 000 korun na 5 000 korun za tunu Tomáš z Vysočiny. E, ten Uchozený urán, já jsem o tom tady hovořil s plukovníkem Števcem posledně minulý týden, tak on je opravdu velmi nebezpečný, protože se to vypařuje a ten radioaktivní spad tam je, je tam v tom místě. Ona ta, ta, ta přenice z té Ukrajiny, tak ona je, zaprvé teda to neprodává Ukrajina jako stát, nebo její příslušníci, ale nadnárodní korporace, které to skoupily všechno, a za druhé to tam geneticky modifikují. Takže my vůbec nevíme, kam ta ukrajinská pšenice, na rozdíl od Ruské federace, kde je veškerá geneticky modifikovaná potravina pálena. Já jsem viděl videa, jak si dovezli, z, dovezli nějaké síry z Holandska a zjistili, že tam byly krávy paseny právě na geneticky modifikované trávě, a to znamená, že se to přenášelo přes to mlíko do těch sírů, tak tam byla hromada těch sírů a oni to potom pálili. Takže na Ukrajině tohle to neplatí, no ale my nevíme, jakou mouku, odkud ta mouka je, vůbec to nevíme, že jo. To je právě, to je právě ta, to nebezpečí, které nám hrozí. nicméně tady jsem u toho, u té jaderné války, pokud by měla vypuknout na té Ukrajině, jak o tom hovořila paní Drábová a paní paní, ministrině války, Černochová, tak ono by se nemělo říkat Černochová, protože Černoch, slovo Černoch, to je tabu. Ona by se měla jmenovat eh, afroamerická, afroamericko-česká, to byl vtip. Tak eh, tam se nejedná o to, jenom, že by to ten spad Radioaktivní jsem ho mohl se dostat, a to by se sem mohl dostat, není to daleko. Ale já mám největší strach z toho, že jakmile tam spadne na jedné nebo na druhé straně jedna atomová bomba, takže to půjde do mezinárodního jaderného konfliktu. Z toho já mám strach. A to se nedá vyloučit. To, to vám nevyloučí vůbec nikdo z těch odborníků vojenských. No a tady, že se tady pane Tomáši z Vysočiny, tady se program, programově likviduje zemědělství už 33 let. Jestli se pamatujete, jedna z prvních projevů nově zvoleného prezidenta ČSFSR Václava Havla, kdy přísahal na ještě komunistickou ústavu, tak bylo to, že si přece nebudeme všechno draze pěstovat, když si to můžeme lacino nakoupit a tehdy hned začal, okamžitě začal dělat kroky proti slušovicům, proti panu předsedovi Čubovi a taky ty slušovice zlikvidoval. Takže tam započal, započala likvidace soběstačnosti v potravinách České republiky. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal. Ano, osobně. Já vás zdravím, pane Kapal, pan Jirka. Eh, eh, řeknu normálně plné jméno, nestydím se za to, já vám chci, já teď poslouchám tady vaše rádio. Teď nevím, jestli, jestli, je to ofiko, nebo není to ofiko, ale to je jedno. Menu, jmenuji se Jiří Klapel, věnoval jsem, byl jsem na vojně a tak dále a tak dále. Co můžu říct konkrétně, co se týče sedlnic Mošnova a ostatních vlastně věcí, jak jste tam bavili lidi vlastně, jestli, jestli tady tyhle ty letiště budou eh, jak bych to řekl? No prostě na, na dopad těch taktických jaderných zbraní. Mm. Jedno, jediné, jedno jediné, co řeknu, je, a zarazilo mě to už hodně dlouhou dobu, protože na Ostravsku mám tam rodinku, mám tam, mám tam neteře a tak dále, jo, kousek od Mošnova. Mm -hmm. jedno, jediné vím, jedno jediné vím. A to vám dám stoprocentně, protože a jisté práce jsem byl vyhozen. Jo, a vám potom vysvětlím, proč. Zarazilo mě to, proč se zesilují cesty. Jo, mm, proč, proč se, pro, proč se zesilují, já, jo, já se slyším tady v tom druhém rádiu. Dobré. Proč se zesilují cesty... To si stište to rádio si stište, protože to, to je ze spožděním, víte? Jo. jo a a poslouchejte to jenom v telefonu. Tak. Ano. Uh, Zarazilo mě to, proč ty cesty se tam zesilovaly, na co se tam zesilovaly cesty, proč Mošnov uh, se zvětšoval, k čemu a na co. Proč se revitalizovalo třeba náměš nad Oslavou, proč se tam dělali, nebo dělají, nebo dodělávali automatické tankování. jo, no, hm. prostě, jo Rozumíte mi. No, no. Mů, mů, můžu vám říct, že ty moje neteře, mám starší neteře, co se týče vlastně těch výcviků ukrajinských vojáků, jo, je to kousíček tam jako, jo, můžu vám říct, že třeba v těch sedlnicích nejsou lidé nic moc šťastní, když to řeknu takto. Jo. Mm. A co se týče zesílení těch cest, vlastně, z, když to řeknu takto, byl jsem jí vyhozen vlastně z té práce, protože vím, co se dělalo v Loukově, aby se přetankovávalo, renovovali se tam obrovské nádrže. Na co? Obnovo, obnovovalo se vlastně v silnicích tankovna. Na co? Mm -hmm. Jo? Ano, ano, prostě, prostě, prostě je to nachystané, když to řeknu takhle, ano, určitě jsou tam nějaké hangáry, určitě, určitě prostě něco v podzemí bude, protože nebude to za ty roky uh, v tichosti prostě naládované, když to řeknu takhle, a pokud tam přistane nějaký velký bombardér a má krmení, když to řeknu takhle, má krmení, tak nebude, bez, ne, nebude vzletat Prostě bez nosičů. Hmm. Je to tak? Ano, jinak to tomu zesilování těch cest, tak už řadu let se zesilují všechny alternativní cesty směrem z Čech na Moravu. Ano, to máte jo, pravdu. Tady, to se. Všechny alternativní cesty. Můstky, které sloužily řadu let, jsou v pořádku, jenomže mají nosnost, já nevím, 20 tun. Tak byly. Ano, tak se, dlouho, tak se, dávám, tak, se, tak se dávají na 70-80 tun. Jo. Ano, tak váží ano. Přesně tak. Takže to se děje všude, všude na těch, na těch cestách z Čech na Moravu. Nedělá se to třeba, já nevím, na jihu a východě, na severu, ale hlavně na tom tahu. Právě kvůli tomu tomu eventuálnímu pohybu těch, těch, těch Ebremsů. No. Ano, ano, přesně tak. A ještě vlastně revitalizovala se vlastně celá kolej vlastně Varšava, Vídeň, jo, tam vlastně taky, teď je to řadu let, co se renovují vlastně koleje prostě na, mm -hmm. na, na, to, prostě není to, když normální člověk na tím zapřemýšlí, tak si řekne proč, k čemu, na co, dí, nám to fungovalo normálně, jo. Ano. Tak mě... a co se týče ještě tady, co mě třeba zarazilo a už jako dívám se na ty, že Čmaráš se to jmenuje, no, teď je to vypadlo úplně z hlavy. Na ty demonstrace, proč tam třeba e, nedemonstrují e, třeba naši Romové s našima, když to řeknu takhle, Bílýma, normálníma lidma nebo ostatní a tak dále. Proč jsou tam jenom Češi? Proč tam třeba nedemonstrují třeba přistěhovat, co tady jsou řadu, řadu, řadu let, jo, mají, aj, mají aj občanství. Proč tam jsou jenom Češi? Třeba já mám můžu ale... říct, že já jsem viděl na jedné z demonstrací, když jsem ještě tam chodil, teďka už tam nechodím kvůli věku, ano? tak jsem tam Romy viděl. Jo, já neříkám ano? Romy, já říkám Cikány, ano? ale byli tam Cikáni. Mezi těmi demonstranty byli i cikáni, byli s českou lajkou a demonstrovali taky. Stalo, viděl jsem je tam jednou, to je pravda, ale viděl jsem je tam. A, tak to dobře, dobře. dobře. Tak jste mě aspoň o něčem přesvědčil, výborně. Pane Kapal, já jsem rád, že jsem vás slyšel, jako poslouchám vás rád. Mhm. Rád prostě, teď, teď myslím, že za rok teprve se te, teprve volám, jo, se trošku nervózní, ale jako v pohodě, protože... Víte co, já vám přeju hodně štěstíčka, hodně zdravíčka, přeju celému rádiu prostě pohodu, klid. No, snad to prostě nějak dobře dopadne, no. Snad, Uvidíme. snad, musíme doufat, ano. Ano. Ono tady je, třeba pan Štefec má na svém Skypeu, když tady máme spolu, spolu mm -hmm. ty pořady, tak tam má ono známé heslo Dekarta. Dum Spiro Spero, dokud dýchám, doufám. Ano. Takže já si myslím, že to je heslo nebo slogan, kterým bychom se měli měli řídit všichni. A nezahazovat ano, Flintu do žita. Přesně tak, přesně tak. Jo, a ještě bych chtěl pozdravovat ty naše tiché z té báčky, co nás, co nás tam poslouchají, nebo co poslouchají jsi, tichů, Ano, to jsou posluchači vlastně. za peníze. To jsou jediní posluchači, kteří za to naše poslouchání dostávají a poslouchání našeho rádia dostávají peníze. Výborně, práce je práce, no. no ano. <laughs> je to tak. No, já jim přeju taky pevné zdraví a štěstíčku, aby náhodou něco neuniklo. <laughs> ano, aby... tak, jo. Díky moc za informaci. Jsem rád, Nemáte že jste mi zač? to říkal, protože já mám obavy z toho. Ono tomu mluvil už kdysi, no není to tak dávno, o tom mluvil Aleksandr Vondra, který je velký no. propagátor toho, aby se letiště Mošnově. Hey, mimochodem letiště Mošnov bylo to letiště, na kterém přistálo to největší letadlo světa, Tamria. Do Antonov 225 tam přistávala, ano. no. Takže ona tam ta dráha je pro ty, pro ty strategické bombardéry velice výhodná. No ano, protože ono, ono to letiště je jinak otočené, jinak mm -hmm. třeba je otočené jste nám ještě nad Oslavou, jo, aby vlastně mohli startovat, přistávat, no prostě to no, nebudeme se tady bavit o nějakých uh, stlacích a tak dále, a tak dále. moc dobře víme, jak to všechno funguje. Ale přesně to letiště je na dobře posazeném místě s tím, že je to blízko jak na jednu stranu, tak na druhou ano, stranu. Ano, ano. Jo? A hlavně to přetankování a prostě míchání těch, těch šarží do těch, mm. do těch jednotlivých letadel. b 2 má jin, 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 jinou šarží, Spirit má taky jinou šarži. Teď mm. se možná asi řekl něco, co jsem asi možná neměl, ale on tam v hangáru 100% bude, jinak tady samotný nebude. Mm, mm, to znamená asi, asi tak nějak. No. Dobře. Tak. Jo, díky za informaci. A... Nemáte hezky jak se něco rozumí, něco normálního, tak zase zavolejte, ano. Řekneme. Jasný, díky. Tak hezký večer, taky děkuju a nashledanou. Naschledanou. Takže toto je přesně to, o co jsem žádal, takže se to tam asi určitě připravuje. No a já jdu na další dotaz. dobrý večer, pane Kapole, co ta zrádná vláda bude ještě dělat, je vidět, že jim asi zmizel mozek z hlavy. Mějte se všichni hezky, Jana Frčková z Klatov. Eh, Tak oni tam toho mozku moc neměli, tady ta vláda. Eh, je to vidět podle toho, jak hovoří. Oni v tom mozku mají totiž jedinou takovou průchozí cestu a chodí si proto pro ty myšlenky a pro to jednání, si chodějí vždycky tam, kde dostanou příkazy a podle nich se chovají. Oni dělají jenom to, co se jim řekne. Nic. Eh, z její hlavy vlastního nevypadne a pokud něco vypadne, tak je to zase nějaká zrůdnost. Vzpomínáte si, jak za vlády ODSky a tehdy byl ministrem zdravotnictví ten netvor drábek, tak jak se zrušily tři dny, první tři dny nemocenské, no tak dneska ten, ten náš Ur Válek, minister zdravotnictví, už začal hovořit o tom, že by se měla opět zavést takzvaná karenční doba, kdyby se ty zaměstnavatele a stát, pokud je zaměstnavatelem stát, nemusel platit první tři dny nemocné, nemocné, nemocenského a nazval to bojem proti simulantům. Jo? Jsou to zase jenom keci v kleci. Chtějí udělat zase to, co tady už jednou bylo, a já bych se vůbec nedivil, kdyby stejně jako drábek zavedli u doktorů poplatky. Protože tahle ta vláda má za úkol ožebračit české obyvatelstvo z úspor, protože máme na evropské poměry velmi vysoký počet úspor, hodně peněz mají lidé uložených, tak to se musí zbavit pak mají za úkol zbavit lidi, protože máme nejvíce soukromých nemovitostí v Evropské unii, Česká republika, tak to se musí, to se musí s tím něco udělat a tahle vláda dělá jenom to, co dostane nařízený. A znova opakuju, my jsme jí to jako národ, jako voliči umožnili. Znovu opakuju, ne ti, zhruba 580 tisíc, kteří volili dobře, ale ti ostatní, kteří volili malinké strany, o kterých bylo dopředu jasné, že se tam nedostanou, tak bylo jich přes milion. tak A ti, kteří volili pěti kolku, samozřejmě, tak ti umožnili téhle vládě dělat s náma to, co s námi dělá. Teď se bude dostávat z, z těch sedel hrozně špatně. Tak teď vemu zase jednu SMSku, abych to si dal. Dobrý večer, pane kapele, také se mi ta situace ve válce na Ukrajině vůbec nelíbí, píše Michal 62. Mně také, pane Michale, ne, protože já jsem, pamatuju tu krizi v 63. roce, kdy nás dělili vteřiny od jaderné války a tím, že tady vůbec ještě jsme jako lidstvo, tak musíme vděčit jednomu ruskému plukovníkovi, tedy tehdy sovětskému, protože tomu v té době karibské krize ukazovali všechny ty měřící přístroje masivní nálet amerických raket a on měl v té době rozkaz vyslat odvetný údor, údor dříve, než ty rakety přeletějí ten oceán. On to neudělal a nakonec se ukázalo, že to byla skutečně porucha radaru. Kdyby se zachoval přesně podle rozkazu a přesně pod, podle mm, předpisů, tak už ta nádherná válka tady byla tehdy. A z toho, aby se tady technická chyba nebo lidská chyba, je to velice jednoduché, protože lidé i technika někdy selžou. Tak jakmile by se něco podobného stalo, tak pámu s námi a zlý pryč. Tak, Teď jo, další sms opak, když bude zavolá telefon, tak uh, dostane přednost. Marian Káza Severní Moravy. Dobrý večer, vy tomu destrukčnímu spolku, pane kapele, říkáte vláda. Dnes už je naprosto zřejmé, že, jak sám říkáte, jde o záměr zničit naši zemi. Chovají se jako nepříčetní feudálové. A v tom předešlém k tomu, že jsem vám věkově blíže, plně souhlasím. Na Mošnově se už dějí věci. I díky zrádcům z ANO. K situaci na východě jeden známý člověk z předposledního místa abecedy, který poslá prohlásil, spíše vyhrožoval velmi nebezpečnou akcí, protože už je v koncích. Takže možné je všechno. Nezbývá než čekat a doufat, že zainteresovaní ještě nezešílili. Jo, a paní Drábové už nevěřím ani slovo. A to je její úsměvné gesto z jedné významné marketingové akce už umíme všichni. Tak pěkný zbytek večera. Díky, Mariane já s vámi musím naprosto souhlasit, protože opravdu Zelenský už začal vyhrožovat, že bez efektivnější a masivnější podpory Západu není schopna Ukrajina tu válku vyhrát. Takže uvidíme, jak se to vyeskaluje. Tak mu další telefon, dobrý večer. dobrý večer, pan Kapal. Ano. Ještě jednou dobrý večer, pane Kapale. Posluchač Jaroslav. Prosila, Dobrý večer, pane Jaroslave. Mal byste mi říci svůj názor na volby ve Fínsku. Ta cácorka, premiérka, skončila až třetí. Tak by mě to zajímalo oproti výsledku ve Francii, Slovensku a u nás. Děkuji a poslouchám. Díky za dotaz. Vidíte, já jsem na to zapomněl. Po Holandsku. Děkuji, poslouchejte v rádiu. Tak. Díky za dotaz. Na rozdíl od Francie, České republiky a Slovenska, a je zajímavé, že tam ty rozdíly v prezidentských volbách byly naprosto stejné, já jsem slyšel sice matematiky, že to není, není žádným algoritmem počítačovým, ale že to tak zkrátka ty marketéři na, naplánovali. Víte, aby se tam lišily ty výsledky jenom v desetinách procenta, a jinak byly naprosto stejně, tak já se domnívám, že to tím i marketéry není. Ale už v Nizozemsku chtěli zničit podle plánu zemědělce. Zemědělci tam dělali tak masivní protesty, zablokovali třeba traktory, zablokovali dálnice, že se třeba tři dny nejezdilo. Nemohlo se zásobovat obchody jejich mimochodem s božím. Tak nakonec si založili stranu a vyhráli volby. Takže Finsko je druhé po Nizozemsku a vlastně třetí, protože už před časem v Bulharsku Bulhaři schodili demonstracemi a a, a, a tam byly ale i pouliční boje. Tam se střílelo. Tak tam padla proamerická vláda. A okamžitě ta nová vláda zrušila dohodu se Spojenými státy a dalšími na, to, na ten břidlicový plyn, na ten, na ten skapalněný plyn a obnovovala jednání s Gazpromem na normální plyn, protože tam vede, tam vede ten plynovod, takže tam mají plynu dost. Takže tyhle ty tři státy Bulharsko, Nizozemsko a teď Finsko pochopili jejich voliči že tihle ti tí šílení levičáci, globalisti, vedou ten stát do skázy. No a ta premiérka řekla, že se nehrozí, je jí 37 let a je tam už 4 roky, takže já říkám, že jakmile se dostane k moci ženská, je to, je to neštěstí a to mám ženský rád, Mně se ženský moc líbějí, ale v politice, v politice dělají, Dělají jeden větší kopas než druhý, tak že s tíma spolupracovat nebude, protože ta vítězná strana jsou moc rasističtí. No samozřejmě, protože oni chtějí, aby ti migranti nedostávali žádné výhody. Oni tam mají všechny výhody, podobně jako u nás, třeba Ukrajinci. No a to ti Finové nechtějí. Takže Finové se pochlapili a ta premiérka řekla, že s touto vítěznou stranou spolupracovat nebude, protože je to rasistická strana. On taky nikdo by s ní totiž nespolupracoval. A zase se tady ukázalo, že La Fontaine, ten majkař starý francouzský, měl pravdu, když napsal tu bajku o kyselých hroznech. Tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Ta paní, která říkala, že za panem Rajchlem někdo stojí, tak podle její řeči mám dojem, že také za ní někdo stojí. Takhle se nikdy nesjednotíme. Řešme pana Rajchla, až bude u mikrofonu a bude moci odpovědět. Standa z Plzně. Pane Standa, máte pravdu? Já se hodlám pana Rajchla pozvat a budu se ho ptát na tyto věci, ať to řekne, ať to vysvětlí sám. Nicméně tady u nás, my jsme svobodné rádio, a svobodné rádio se vyznačuje tím, že tady může každý říkat svoje názory. Ty názory těch jednotlivých posluchačů jsou jejich názory a nemusí vždycky být názory svobodného rádia. Víte, to sjednocování, já jsem všemi deseti pro, ale pane Stando z Plzně, jak byste se tvářil na člověka, který by vám dal ruku na to, že proti vám nebude vystupovat, za, za předpokladu, že vy nebudete vystupovat veřejně proti němu? A za deset dní na, na to, pan Reichl to, da, to slovo daný, danou, danou rukou porušil. A zase vystupoval proti SPD. To je sjednocování. Když se domluvíte s někým, že proti sobě v rámci sjednocování nebudete vystupovat, nebudete e, proti sobě bojovat. Jedna strana to dodrží a dodržuje to pořád a ta druhá strana to nedodrží. Tak kde je chyba? Kdo je ten, kdo se nechce sjednotit? Na to se musíme taky koukat. Fakta, nejenom pocit. Tak jdeme dál. No, zase někdo, kdo, kdo tady píše úplně zbytečně. E, tady. Vážený pane Kapalé, dle vyjázení pana vrábla podal pan Reich na demonstraci trestní oznámení na dvě osoby, které měly na batohu písmeno Z. To si říká Vlastenec, osobně ho neumí, ne, neumím vidět ani slyšet. Přeji vám a všem Vlastencům krásný večer, píše Lenka. Tak, paní Lenko, já jsem to vůbec nevěděl, že by podal někoho trestní oznámení kvůli písmenu Z. A třeba to byli začátečníci, demonstranti začá, začá, začátečníci, jako to mají na autech. Ty začátečníci řidiči, co já vím. Ale každopádně bych byl velice rád, protože já opravdu hodnám pana Reichla pozvat, tak bych byl opravdu velice rád, kdyby tyto dotazy padly přímo na něho. Já se ho budu samozřejmě ptát, ale vždycky to má větší váhu od posluchačů než od moderátora. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pan Reich, jde z kůží na trh. Jak kdo sjednotí opozici, ať to tedy udělá, ať to tedy udělá, dala bych panu Reichlovi šanci a nejen pomluva zdraví Jitka z východních Čech. Paní Jitko, nikdo nikoho nepomlouvá. Nepleťte si fakta, která hovoří proti někomu e, s pomlouváním. To nejsou pomluvy, prosím pěkně. To jsou fakta, která vidí, hodnověrně vidí někteří naši posluchači. Pomluvy to nejsou. Takže nesmíme jenom vidět v každém nového mesiáše. Víte, český národ je národem, který potřebuje vůdce, který v každém novém člověku vidí zachránce, mesiáše. Před časem to bylo, bylo ježíš, věci veřejné, když začaly působit všichni většinou ti lidé v nich viděli zachránce proti ODS a KDU, nakonec se ukázalo, že to byl velmi dobrý podnikatelský projekt jednoho velmi schopného podnikatele, eh, pana Bárty. Už předtím, a to si pamatujete málo kdo, tak tady vznikla, já tomu říkal, uhelné sklady Unie svobody, pana, pana eh, Rumla, pana Filipa a dalších, kteří udělali sarajevský atentát. Ti mladí už si to nepamatují, my starší to víme. A taky okamžitě tady média psala, jak jim vyskočily preference, tam už se o nich psalo, jak vyhrajou volby a já nevím co ještě, že mají 24%, pak měli umrněných 7,1%, taky v nich taky skončili. Podívejte se na Piráty. Ti dokonce už, pan Bartoš už se viděl jako premiérem a už jako budoucí premiér před volbama v 21. roce jezdil jedna do Evropské unie. Jenomže jak jsou politicky nesku, neskušení, naivní a chtějí být chytřejší než šalamou, tak ty jejich tajné plány unikly ven. Oni to byli, kteří říkali, že chtějí okamžitě, a už to bylo nadatované, že chtějí zvýšit na ceny za, teda daně za nemovitosti podle tržní ceny na 2%. A už to tam bylo, od kdy to bude. O tehdy oni začali mluvit o sdílených bytech, sdílených autech, o sdílení, to znamená o likvidaci soukromého vlastnictví. A dopadly tak, jak dopadly. Na druhou stranu, na jejich účet posílilo eh, mafiánská strana Stan, protože tak co je za ní takových průšvihů, takových kaus, to by neměla ustát žádná strana. ale Rakušan, jako předseda ty strany, pořád ty oči svý vyvalený koulí do těch kamer, jako kdyby se nic nestalo. Tito lidé v tom stanu ztratili i základní lidskou slušnost a jsou v podstatě bezskrupulózní. Je jim všechno jedno. Jedou si podle svých notiček a většina z nich hrabe pod sebe, že ani pole nedrží. Tak jdeme dál. Pane Kapole, ohledně toho obilí informace je dnes taková, že to ukrajinské obilí je již u nás a našim zemědělcům hrozí, že přijdou na buben. Další rána za naši pomoc. Navíc údajně ukrajinské oblí nesplňuje naše normy, píše Vašek. Ano, já jsem taky čekal, že nesplňuje naše normy. A to je kvůli tomu, že by mělo být geneticky modifikované. A další dárek, dvojnásobné zdražení distribučních poplatků za tranzit ropy Ukrajinou nám a jistě následné zražení benzínu a nafty, píše Vašek. No samozřejmě, Ukrajině pomáháme, podle slov pana premiéra Fialenka, tak my na hlavu, na hlavu jako stát, dáváme největší pomoc Ukrajině z celého světa. Na hlavu, protože jsme malý státeček. A za to se nám pan Zelenský odvděčuje tím, že nám, sem, že nám zdražil na dvojnásobek tranzit toho té ropy. Protože tu máme ještě, co jsme tehdy vyjednávali na rok, tak já nevím přesně, kdy ten rok uplyne, ale potom, až to uplyne ten rok, tak pokud se naše vláda nepochlapí, tak jsem zvědavý, jak to tady s námi vůbec dopadne. A my bychom měli, kdybychom měli normální vládu, tak bychom měli říct, chcete pomoci, tak ty poplatky zasedejte zpátky pěkně. Jinak pod nás už nedostanete ani ťuk. A všichni vaši občani půjdou zpátky. Šupem. To byste se divili. Ono to teď chce nebýt posera a umět si bouchnout do stolu. Já jsem viděl, někdo mi to poslal, vystoupení, když se česká vláda byla ve vedení Evropské unie, jak tam náš pan premiér stál jako školák u tabule plísněný kantorem, když takový jeden úplně bezvýznamný holandský eh, europoslanec tam na něj řval jako na malýho kluka. Kdyby to byl chlap, jakože není, tak by se na něj obořil a protože byl předseda vlády, předsedající Evropské unii, tak ho měl vyloučit z toho zasedání, protože urážel. A co Fiala? Stál jako bebeček a šoupal nohama. Neřek ani slovo. Všichni jsme to viděli, nebo většina z nás. Tak. E, další SMS. -ka. Dobrý večer, pane Kapolek. To je paní, jak se podivovala Američané žijících u nás. Donald Trump v jednom ze svých posledních projevů řekl, že v Chicagu bylo jenom za víkend zastřeleno 82 lidí. Demokraté to však obhajovali tím, že byl prodloužený víkend. K tomu není co dodat. Jirka z Jižních Čech. Děte, nám sem volají a píší lidé, češi, kteří žijí dlouhodobě ve Spojených státech. A ono se tam opravdu to není země zaslíbená, jak by se nám mohlo zdát. Jak to říkal Kocour ve filmu, ve filmu Metráček, všude chleba o dvou kůrkách. Ale já jenom říkám to, co říkala ta paní, ta novinářka, která tady žije trvale, že jsme se divili, kdyby jsme viděli, kdyby jsme viděli jak se žije ve Spojených státech. Další Dobrý večer, pane kapele. Bývalý člen České národní banky, pan Singer, to byl generální guvernér. Pan Singer, si už v nedělních otázkách Václava Moravce pomalu dělal legraci z toho, jak se v dnešní době jedné části obyvatel snižují příjmy a druhé se chce přidávat, nehledě na to, že to bude roztáčet inflaci a sociální nůžky se budou rozvíjat, píše Tomáš z Vysočiny. PS... Co se týče pana Reichla a tě, jaký je důležité, je, aby vláda šla od Válu co nejdříve, než nás zatáhne do války. Každopádně teď už válku na Ukrajině má vítěze a je to USA. Ano, protože už, když se tak zvědnu, proč je vítězem USA, 90 investic prodeje státního majetku, který Ukrajina prodává, aby měla peníze na válku, tak kupují korporace právě ze Spojených států. Tak, další SMS-ka. Dobrý večer, vážený pane Kapole, máte naprosto pravdu, ať tu jadernou bombu vystřelí jedna nebo druhá strana, tak by to byl konec pro všechny a všechno, co známe. Já mám z toho taky strach. Váš věrný posluchač Tomáš Štefl z Jindřichová hradce. Víte, pane Tomáši, z tohoto mají strach i vojenští odborníci, kteří tomu rozumí mnohem víc, než my, kteří nejsme vyštudovaní vojáci. Ale dává to logika. Jo, dává to logika. Adolf Hitler si posteskl, před, bylo to někdy v únoru 45, tak si posteskl, psala to ta jeho sekretářka, která to přežila tu válku, odmítla se nechat taky Kianidem zabít a přežila jí, že ty němečtí věci nedokázali během té války vy, vyrobit atomovou bombu. Že by ji použil veškerou tu sílu, kterou by měli k dispozici a když mu řekli, ale že by to byl možná konec planety, on říkal, no a co? Když nebude Německo, tedy nacistické Německo, nemá planeta nárok přežít. To jsou ti šílenci. Podívejte se, kdo vládne tomu světu. Ty globalizátoři. To jsou lidi, kteří jsou přes 80-90 let, pomalu stovka. Ty vědí, že za chvilku půjdou podkytky a jim úplně jedno, jak to s tím světem ostatním dopadne. Z toho já mám strávě strach. A ještě štěstí, že tomu Bidenovi ten červený kufřík vzali, protože ten, kdyby se náhodou v noci zbudil, tak by to mohl zmáčknout. Takže to jsem rád, že mu ho vzali. Tak, dobrý den. Byl to plukovník Petrov. Ale mám dojem, že to bylo v 80. letech. Později byl vyznamenán Pavel Masák z Chebu. Já, co jsem četl, tak to bylo, v, to bylo v tom 63. roce, ale to jméno si opravdu nepamatuju. Ale těchto, těch, řekl bych, výpadků v té elektronice, tak těch bylo na obou stranách víc. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale. V Rakousku se platí nemocenská ve výši 100% od prvního dne, píše Mirek. No, vidíte. A tady u nás pan minister zdravotnictví Urválek eh, chce opět zavést podle vzoru pana Krysy, oni mu říkali lidi Krysa, Drábkovi, on tak vypadá jako Krysa, tak eh, chce zavést zase tu třídení eh, karenční dobu bez placení nemocenského. A přitom víte, co je největší sranda, ministři, poslanci a další, další tíhle potentáti, ti, když marodějí, marodí, tak berou plný plat, jako kdyby chodili do práce. Žádnou nemocenskou, žádný procenta, plný plat od začátku do konce, i kdyby marodili rok. Pan, pan Čuba, senátor, který dostal rakovinu, tak rok dostával plný plat senátora, včetně náhrad na dopravu na všechno tohleto, na co měl nárok, aniž by byl na jedné jediné schůzi senátu kvůli té nemoci. Teprve když to začaly rozvěřovat noviny, tak koncept té kandidatury nebo toho členství senátu vzdála za chvilku, potom zemřel. Ale rok, možná přes rok, nebyl na jediné schůzi kvůli té těžké nemoci, ale bral, Plný plat. To je ten rozdíl mezi nimi a námi. My jsme za komunistu říkali, že jsme na jedné straně my, lidé, a na druhé straně oni komunisty. Dneska je to totéž. Na jedné straně jsme my lidi, tohoto státu, a na druhé straně jsou oni ti, co nás berou stále více uhuby. Dobrý večer, pane Kapale, naše zlatíčko. Jste úžasný, mám dotaz. Prosím vás, od kolika a kdy přesně je 16.4. demonstrace v Praze? Rád bych jel s kolegy poprvé na demonstraci. Děkuji za info Tomáš Ústecký kraj. Ježiš, já od to je? Já si to nepamatuju. Mám dojem, že od 14 hodin, ale přesně to nevím teďka z hlavy. Určitě to najdete na internetu. Dobrý večer, pane kapale. Paní Jitka je zřejmě jedna z těch, která v roce 2021 volili, flákance a ty zase naši dalšího spasitele. Reichl už loni na jaře ukázal, co je zač, když zneušil podpisu charty 22 na založení strany pro. Na založení strany pro mne je nedůvěryhodný a udavač. Zapomněl jsem se podepsat Zapletalová. Eh, paní Zapletalová, to já jsem nevěděl tuto informaci o tom, že tam volal tu policii, ale každopádně se ho na to budu ptát, na to si vemte jet, že se ho na to budu ptát. Protože abych svolal demonstraci proti vládě a pak dal do rukou nejmocnější síly této vlády, to je ozbrojené složce policii a té nejbrutálnější Části té policie, to jsou ty těžkohoděnci, abych jim do ruky ještě dával v podstatě otevřenou branku nebo klíč k té brance. To je zarážej. Ale určitě se ho budu ptát. Dobře, pane Kapalo, jak se píše v písmu, jsou opilí mocí a proto to spěje od špatného k horšímu. To je Urbán z Vysočiny. Je to tak, bohužel... Tak, to byl poslední dotaz, já jsem koukal do telefonu a úplně jsem přehlíd, že už máme pět minut po, po, tom, po konci vysílací doby. Takže vás se s vámi, vážení přátelé, loučím. Omlouvám se dalším pořadům, protože já jsem se koukal do toho telefonu a úplně jsem zapomněl, že už máme čas pryč. Takže ještě jednou, ještě jednou se s vámi loučím a zítra od 19 hodin si tady budu povídat s Lenkou Procházkovou o tom, že jsme se oba vrátili, já hůře, ona lépe, protože ona není odsouzená, já jo, tak jsme se vrátili k okruhem před rok 89. Takže to bylo ode mne všechno a pustíme si krásnou písničku na, na závěr od Věry Špina Návrové u pro mou lásku. A pak předám vysílání dalšímu studiu Soborného rádia. Ode mne je to vše, dobrou noc.